Vše. Další rozehrávka Koláře na Trédla, který se dokázal uvolnit od Sahela. Ještě prostrčení do velké šance. A toto je ruka. Toto musí být penalta. Už dostává pokyn od hlavního rozhodčího. Beran versus Koutný. A vyhrává Beran. Těsně nad zemí prostřelil do prostřed Jana Koutného. Vybrousil Trédl. Dává na Buška, toto je pobídka za obranu, obrovská šance a Daniel Toula dává gól do šatny. Toto už je druhá část, ale předtím byl Trédl, který si dokázal poradit s tlakem. Bůžek vyslal Toulu, jeho náběh byl přesně načasovaný, no a Koutný se ocitl vlastně v území nikoho, kdy na policím kruhu. Trberana, utažený míč na zadní a Trédl zakončuje, nádherná akce, znamená třetí gól ve druhé lize. Toto bylo krásně sehrané. Typický koníček, který trefil Trédl přesně na zadní a skákavá rána, na níž neměl Koutný šanci dosáhnout. Teď už asi můžeme konstatovat, že zápas je definitivně rozhodnutý za stavu 3-0 proti 10. Ještě vlevo jistí Boledovič. No ale toto je karta. Toto je karta. A Jislávie bude dohrávat v 10, protože Matěj Žitný ve svých 19 letech, hráč, který šel do hry až ze střídačky, opouští zápas předčasně, další hodně zbytečný faul nezahraje, což je pro něj samotného velká škoda. Ještě jednou se podíváme na ten zkus, který byl jas pro kohokoliv ve zbytku sezony. Babar Karsi, že by ještě přidal čtvrtý gol. Na druhé straně má Kačora, nádherná přihrávka, Piccolo, 4-0. Výborně to vyřešil Babar Karsi, tady věděl, že to nemůže vzít na sebe. A tak poslal míč na osu. Kačor byl sice pohlídaný, ale Piccolo úplně volný. Měl spousty času na to, aby se rozhlédl a pravačku nekompromisně prostřelil Jana Koutného. Tedy jako v prvním poločase i ten druhý končí gólem a s ním také celý zápas.